Muzeu nákladních automobilů se uskutečnila vernisáž na téma Fenomén Tatra. Své umělecké plakáty zde představili studenti a studentky z ateliéru grafického designu Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ze Zlína. Vernisáž se konala v úterý 23. května od 16 hodin v galerijním prostoru muzea za přítomnosti pedagogů Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně a zejména samotných studentů, autorů vystavených děl. Ateliér grafického designu se specializuje na širokou škálu tvůrčích činností, které lze obecně označit jako komunikační design nebo vizuální komunikace. Toto zahrnuje navrhování logotypů a firemních identit, design publikací, jako jsou knihy, časopisy, katalogy, plakáty, včetně ilustrací a typografie. Studenti se dále věnují reklamní grafice, tedy tvorbě reklamních kampaní, inzerci a obalovému designu. Ateliér se také zabývá webovou grafikou, informačním designem, tvorbou písma a dále projekty spojujícími design a výtvarné umění. Tito talentovaní studenti našli inspiraci v muzeu a vystavených exponátech. A při tom kreativním procesu tak začala hned tady, když jsme byli vlastně na prohlídce. To znamená, že všichni oblíželi ta velká auta, která jsou tady prostě zaparkovaná v té expozici, nicméně. Já jsem spíš takový detailista a vesměs sedí do těch nejmenší vitrín, které můžu nalézt. Takže jsem oblížela ty vitriny právě, kde jsou vystavové papírové modely Tatra. Tím jsem se inspirovala a vlastně Fenomén Tatra zasahuje do různých měřítek, nejen těch velkých, ale i těch malých. A tam jsem právě chtěla vytáhnout trošku na světlo, že ty malé věci můžou být právě tím obrovským fenoménem a těch vystřihovaných modelů je strašná spousta. Takže tím jsem se inspirovala, pak jsem to převedla tedy do tohoto plakátu, vektorové grafiky. Plakáty jsou na téma, kdy jsem zkoušela nebo jsem hledala vývoj těch aut, jak se vyvíjely od začátku až do současnosti. Auta jsou mapovaný podle tohohle muzea, takže první auto je jeden z těch prvních, který se tady na výstavě vyskytuje. A ty aktuální, který můžeme potkat na silnici. A ten vývoj je teda ukázaný pouze na přední části toho auta a současně to ukazuje vývoj loga. Já jsem se snažil nějakým způsobem vyjádřit to, co je vlastně typické pro vozy Tatra. Je to nezávislé zavěšení kol a jezdí dobře v terénu. Takže já jsem samozřejmě hledal pořád způsob, jak to udělat, abych z toho dostal pryč takové ty méně podstatné věci, jako nějakou kapotu a podobně, a aby tam bylo vidět, jak ta kola se chovají v tom terénu. Takže to je vlastně ten hlavní námět, který jsem tam. Jak teďka jdu příkladem, že, tak jsem si říkal, že je v tom nenecháme a také můj kolega Ondřej Chorý, který tu zde není dnes, tak vytvořil svůj plakát. Protože jsme to na začátku semestru slíbili, tak jsme zase nechtěli vypadat, jako že něco říkáme a pak to neuskutečníme. Z toho důvodu jsme ten plakát udělali taky. Na rozdíl od těch ostatních jsem i tady vlastně z okolí, nebo jsem z Ostravy, ale považuji to za okolí pořád ještě a vlastně od malička jsme po Třebíce jezdili, že jsem si říkal, že je třeba zkusit taky věci. Na vernisáži byla poskytnuta hudební kulisa saxofonovým kvartetem první soukromé základní umělecké školy Miss Music pod vedením Michala Holuba. Tímto hudebním provedením byla zajištěna příjemná atmosféra a další rozměr uměleckého zážitku pro návštěvníky vernisáže. Kopřivnická bedna, coby nepostupová přehlídka dětského, studentského a jinak mladého divadla, letos oslavila 21 let. Na dva dny 19. a 20. května obsadila prostory Domu dětí a mládeže. V roli pořadatele se tradičně představilo domácí divadlo. Přehlídkou provázeli maskoti Tučňák a Kuře, kteří představovali jednotlivé účinkující. Přijelo 9 souborů z Opavy, Havířova a Kopřivnice. Z domácí líhně se divákům představili hned 4 formace. V pátek rozjel přehlídku studentský soubor Štěk z Opavy. Program nabídl celkem 9 vystoupení. Poslání přehlídky je předvést si navzájem své divadelní zkušenosti a dovednosti, nejsou žádná omezení, hrát mohou všichni, co hrát chtějí. Oproti loňskému roku nastalo již viditelné zlepšení po covidovém výpadku. Doufejme, že se za rok situace opět zlepší. V Kopřivnickém domečku pracovalo v letošní sezóně 5 divadelních souborů. V příštím školním roce se zřejmě otevře pro další zájemce o divadlo 6 kroužků.
18. květen je zasvěcen muzeím a Mezinárodní den muzeí má za cíl upozorňovat na důležitou roli těchto institucí v každodenním životě. Na podporu tohoto svátku se pořádají muzejní a galerijní noci, které se snaží návštěvníkům nabídnout neobvyklé programy a ukázat expozice v trochu jiném světle. Základ kopřivnickému muzejnictví položil Emil Hanzelka, kterého si připomenula přednáška Ondřeje Šalka v Muzeu fojtství. 20. května si příznivci automobilové historie mohli užít muzejní noc v Technickém muzeu Tatra. Expozice osobních automobilů byla netradičně zpřístupněna od 17 do 22 hodin a to zcela zdarma. Návštěvníci mohli nahlédnout do interiérů vystavených vozů, pod kapoty a díky zvedáku také pod kola. Součástí návštěvy byla přednáška restaurátora Lukáše Kudrny, který se věnuje renovování historických motocyklů. Atmosféru noční prohlídky umocnilo netradiční nasvícení exponátů. Pro děti byly připraveny motoaktivity a pro všechny byl připraven stylový fotokoutek.